k naší debatě ve vysílání i Hyde Parku o podnikání se Stanislavou Tumovou, Miroslavem Králíkem, inženýrem Ladislavem Košťákem. Se teď připojil také inženýr Václav Jahodář, první místopředseda strany práv občanů Zemanovci Středočeského kraje a také podnikatel. Hezký den. Hezký den, dobrý den. Pane starosto, jak je to se zákonem o veřejných zakázkách, který mnohdy, mám takový pocit, podnikatelům velmi komplikuje život? No, zákon o veřejných zakázkách, myslím si, že podnikatelům komplikuje život a komplikuje život zároveň i zastupitelům nebo obcím. Zákon o veřejných zakázkách, já jsem včera shodou okolností jsem poslouchal televizi, kde se o tom mluvilo a vím, že část odborné veřejnosti nebo některý politici preferují to, aby se vytvořil zákon, který bude perfektní, který bude šitej na míru tomu, když budeme kupovat kancelářský papír, anebo když bude stát stavět jadernou elektrárnu. Já musím říct, že když jsem tenhle ten příspěvek viděl, tak jsem si tak trošku říkal, jestli ten člověk si ze mě dělá srandu, nebo to myslí skutečně vážně. Protože aby do jednoho zákonu dokázal včlenit to, jakým způsobem se mají nakupovat drobný kancelářský potřeby a stavět jaderná elektrárna, tak si nedovedu představit. Je to, myslím si, že trošku ztrácíme soudnost a trošku, že ztrácíme i důvěru ve volený zastupitele. Já vím, že politici jako takový jsou na nejnižším žebříčku nebo skoro nejnižším žebříčku hodnocených zaměstnání, ale zvlášť v komunální politice a u nás v té malé komunální politice, když si to přeberu, tak nám zákon o veřejných zakázkách spíš znepříjemnil život. My musíme, pokud vypisujeme výběrový řízení, tak ho musíme vypisovat poměrně složitě. Musíme spolupracovat s právníkem, musíme spolupracovat s experty a musím říct, že radši to vypsání výběrového řízení svěříme odborníkovi, který to pro nás udělá a on to udělá samozřejmě za peníze. My potom tu cenu vysoutěžíme tak, jako bychom ji vysoutěžili normálně, ale my musíme ty peníze, potažmo, my musíme nejdřív zpracovat perfektní projekt, aby ten odborník věděl, aby tam slepej rozpočet, tak, aby všichni měli naprosto stejné zadávací podmínky a potom nám někdo za peníze zpracuje to výběrové řízení a my se jako zastupitelstvo sejdeme všichni. Pokud někdo projeví zájem z občanů, nemáme nejmenší problém, aby jsme ho přizvali, protože nás je ve vesnici asi 320. Takže skutečně nemáme problém s otevřeností. Musím se pochlubit, že se nám podařilo vysoutěžit velice dobré ceny jak na stavbu mateřské školky, tak na rekonstrukci komunikace a zaplať pámu jsme tam neměli dotaci v tom. Protože toho se trošku obávám, protože systém dotací se mi nezdá úplně ideální a spíš bych preferoval to, aby peníze aspoň částečně šly přímo do rozpočtu obcí, kde ty zastupitelé jsou pod velkým drobnohledem. To znamená, když je vypsaný výběrový řízení a zastupitelé vysoutěžejí cenu, tak potom, a je to průhledný, tak samozřejmě obec na tom vydělá poměrně dost a všechno funguje tak, jak má. V případě, že nad tou soutěží nebo do té soutěže jsou začleněny dotace, tak tam je relativně velký problém na benevolenci úředníků, jestli ta obec splní všechny ty náležitosti, nesplní je, doba vlastně toho se neúměrně protahuje a je to poměrně problematičtější. Tak dotace, to je zase další velké téma. Není někdy to vysoutěžení těch nejlevnějších zakázek vlastně v rozporu s podporou lokálního podnikání a lokální zaměstnanosti, protože sice je to levné, ale ono se to pak stejně prodraží, nebo to není tak kvalitní a vyhraje to třeba firma z druhého konce republiky. Bezesporu.
podstatě v oblasti těch veřejných zakázek je de facto jedno, o jaké úrovni se bavíme, jestli o té nízké lokální, o těch obecních zakázkách nebo až o těch státních zakázkách, protože ten zákon, jak je v současné době nakoncipován, tak vlastně nutí ty zadavatele, kteří vybírají z těch jednotlivých nabídek, pouze zatím jediné kritérium, a to je cena. A ta cena skutečně je v řadě případů absolutně kontraproduktivní kritérium, protože když vy půjdete jako běžný občan si něco koupit a uvidíte, že tam mají nejlevnější výrobek, vidíte, jak ten výrobek už při tom, když ho dáváte do košíku, tak se vám drobí pod rukama nebo se rozpadá, tak to je přesně tenhle ten model. Nikdy, v žádný normálně fungující ekonomice, ten nejlevnější výrobek nikdy není ten nejkvalitnější. A bohužel to, co tady již padlo, stává se, že jsou ty ceny, ty nabídky takzvaně podseknuté. Jo, to je uměle vytvořená nabídka, která později mnohdy i za podivných okolností bývá navyšována, nebo takové to kouzelné navýšení zakázky, že jedeme nejprve zakázku v tom vysoutěženém stavu a pak najednou se nám objeví více náklady. Vidíme teď například D1, že, jak se nám krásně rozkošatila, že, a najednou všichni stojí, celá dálnice stojí a nikdo neví proč a nikdo nechce s tím něco dělat. Že. Takže tam pochopitelně je velká snaha a myslím si, že už to začalo si to uvědomovat řada lidí i řekněme z té exekutivní sféry, že potřeba s tímto zákonem něco udělat. Jinak tento stát bude dostávat nekvalitní produkty. To znamená, aby to jediné hodnotící kritérium nebyla pouze ta cena, ale dát tam pochopitelně další ekvivalentní kritéria. Můj tatínek mi kdysi říkal jedno anglické přísloví, nejsem tak bohatý, abych si kupoval levné věci. Ano, přesně toto. Jestli bych na to mohl reagovat, já si myslím, že všechno to se to odvíjí od krize, ale já bych ani neřekl finanční, ale morální krize našich politiků, protože občané k ním ztratili důvěru a snaží se je nějakým způsobem ukočírovat, protože oni hospodaří s velkýma penězma. A my nevíme, jakým způsobem, jak teď mluvím jako občan, jakým způsobem ty politiky uřídit a udržet je na uzdě, aby nám neprošustrovali peníze. A tak se snažíme vytvářet předpisy. Ale to si myslím, že sebelepší příručka nenaučí nikoho jezdit. Prostě my musíme mít sankce na ty politiky tak, aby když ten člověk udělá problém, tak aby byl jednoduše vyhozený a aby tu trestní odpovědnost nes. A potom to zastupitelstvo, já musím říct, že u nás zastupitelstvo samozřejmě hledíme na cenu. Máme tam třeba to výběrové řízení si zadáváte, ale můžete tam dát, že chcete 50% jenom ceny. Jakože 50 bodů dostane cena, pokud bude nejnižší, a dalších 50 bodů můžete dát, nebo záleží na tom, jak si to postavíte. A to je na té odvaze těch politiků a na tom jejich čistom svědomí, že si dokážou tohleto postavit a obhájit. My samozřejmě nechceme nic nekvalitního, musí to být postavený podle norem, které jsou. My se nebojíme si sjednat stavební dozor, jako třeba to bylo na tu školku a na tu komunikaci, který hájí naše zájmy. A musí je hájit, protože jako zastupitelé jsme jmenovali do výběrové komise a do dozoru stavebního jsme dali i člověka, který je od nás z vesnice, který má doklady, že může dělat stavební dozor. Ještě jsme si najali projektanta, který to vyprojektoval. Ty si to pohlídáš a tím tam nebudou náklady, více náklady. Protože ty jsi to projektoval, my jsme ti to zaplatili a jestli tam budou více náklady, tak by si je měl zaplatit, holku. Jo? A člověk od nás vesnice pohlídá ještě kvalitu. Nehledě k tomu, že samozřejmě zastupitelé se na to šli podívat. Je to jako když si kupujete jako rodina nový auto. Taky se vás bude na to podívat víc. Jo? Já pořád to jak podnikání, tak i tu politiku přirovnávám k rodině. Prostě dělám to pro rodinu, vydělávám peníze, musím udržovat dům v chodu, musím investovat rozumně, musím zase držet nějaký úspory. Prostě je potřeba, aby ty politici věděli, že v případě, že se nebudou chovat tak morálně a mravně, takže je čeká trest. A pokud ten trest nebude, pokud je tam jasná beztrestnost, řekne, bohužel se to nepovedlo, my jsme měli dobrý náhled, mysleli jsme, že to je dobrý,
a nic se nestalo a on odejde a bude si pak užívat svoje peníze, které někde dostal, tak nikdy se toho nezbavíme. Prostě pokud budeme vytvářet příručky, jak se mají chovat a nebudeme trestat, nikdy se nedobereme. Jak se tomu říká? Kolektivní nezodpovědnost? Ano, měla by tam přijít ta rodina a hlavně by měla přijít celá rodina, pokud má volební právo k volbám. Ale si myslím, víte, ve vesnici, v malý vesnici, před těma lidma neutečete. No. Tam prostě se nemůžete nechat zkorumpovat, vy tam s nima žijete, vy tam máte celý majetek, jste tam s nima celý život. Jo, prostě to nejde. V tom městě a v té vrcholní politice je to relativně jednoduchý. Já jsem byl poslancem a pak budu žít někde jinde. A když ne v České republice, tak já odletím na Bahamy, anebo v Monaku, anebo kdekoliv jinde. Teď na to mám, že jo. Pan Václav? Já si myslím, že toto absolutně platí a dovolil bych si právě doporučit ještě to, co po čem opět řada lidí volá a lidí, kteří znají prostředí jak té státní správy, tak toho podnikání. A to je to, aby skutečně byl naplňován ten zákon o státní službě, tak byť v té formě, jak byl přijat, byť jsou k němu určité výhrady, ale přeci není možné, aby z těch rezortů, které se přímo podílejí na řízení a na spravování státu, aby o každé s výměnou vládní garnitury přišel nový ministr, nový náměstci, nový vrchní ředitel, ředitel odboru, vedoucí oddělení a tak dále, prostě a šlo to po té politické linii až dolů, až někdy mnohdy na ty řadové referenty, v naději, že si tam dáme takzvaně svoje lidi, a který budou tancovat, jak my budeme pískat právě v tomto ohledu, že potřebujeme ty páky mít správně jaksi nainstalovány. Je přeci nesmysl zbavovat se lidí, kteří ty rezorty řídí, znají. To know-how, to rodinné stříbro jsou skutečně ten střední proud v těch rezortech, nebo od toho středu dolů. To jsou ty lidi, kteří znají chod těch rezortů, znají to téma, tu problematiku, umí to, a když se jim dá určitá jistota existenční, tak nikdy nebudou těmi, kteří budou škodit, kteří budou manipulovatelní, protože oni budou mít to svoje jisté, a pokud neudělají nějaký fatální problém, nějakou chybu, tak ví, že tam zůstávají a neustále se zdokonalují a tím pádem vlastně přinášejí tu takzvanou přidanou hodnotu pro ten stát. Jo, nad nimi, ať se to vymění, ministr, náměstci, možná i ty vrchní ředitele, dobře. Ale tito lidé, kteří jsou těmi, kteří to de facto řídí, kteří dávají podněty nahoru těm, kteří ten úřad skutečně jak si potom prezentují, tak to je to rodinné stříbro. A tam si myslím, že by se skutečně nemělo dít ty takzvané ty personální čistky, které po každé se odehrávají. Takže jinými slovy, každé ministerstvo je odborná záležitost a měli by ho řídit odborníci. A dejme tomu jenom ta politická garnitura. Přesně tak. Měla udávat směr. Měla udávat směr, ale zatočíme kormidlem trochu doleva, trochu doprava, ale ty úředníci se musí snažit, aby ta loď pořád běžela a byla v perfektním stavu. A úředník ví, kde je ta mělčina. Přesně tak. No.